Ahoj, jmenuji se Aleš a rád bych vám za značku Playback představil naši nejčerstvější novinku, boty Pantone. Vytvořili jsme obuv lehkou jako pírko, obuv, která vám umožní znovu objevit přirozenou chůzi. Spojili jsme řemeslo, moderní design a snahu nabídnout našim zákazníkům lehkou a vědomou chůzi. Vytvořili jsme obuv pro 22. století. Playback je značka ze Zlína, kde se dlouhodobě věnujeme výrobě batohů, peněženek, oděvních doplňků a obuvy. Tak Aleši, já bych se tě zeptal, proč se s Playbackem a s vašíma novýma botama rozhodl jít na Hit? Malá dílna a řešení individuálních zakázek třeba u obuvy je docela náročné. A tímto způsobem jsme schopni nazbírat více objednávek. Přitom každá bude na míru. A jsme takhle i zároveň schopni zákazníkovi nabídnout mnohem lepší cenu, jako kdyby si tu botu objednal a dělá se přímo pro něho pouze v jednom páru. Zeptal bych se, tyto boty se budou, plánuješ jakoby dlouhodobou výrobu, jo, že to je projekt na několik let, nebo je to takový spíš zkouška, jak se to ujme, tento způsob? Aleši, proč bych si měl tu botu teďka na Hit-Hitu pořídit? Zákazníci dostanou mimořádnou příležitost zakoupit si v podstatě unikátní boty za skvělou cenu. Plánujeme takovou limitovku 70 párů, kde v podstatě každá objednávka bude individuálně řešená a za skvělou cenu dostane zákazník nejen tuhle botu, a k tomu ještě obdrží i 10% slevu na jakýkoliv produkt od značky Playback. Pojď do toho s námi a probuď chodidla vědomou chůzí. Naše výrobní kapacita je omezená, tak neprošvihni tuhle skvělou příležitost. Dostaneš od nás nejen skvělé boty, ale i cenové zvýhodnění, které se už dál ve výrobě nebude opakovat. Jo. Dobré, tam je by to trochu držel tvar, už to nepůjde vidět.
No dobré, jste se na mě koukla, usmála se. Pojďte to udělat ještě jednou, prosím. A to je co ještě dobrá nálada. Pojď. Počkej, já to položím, tak to ještě lepší. To by ještě lepší, tak? Pojď. Dobrý. Stačí, teď mi ukáže, jak je to obkreslené. Jsi to jako bílé. No právě, že to jako zrovna jako kudle. Italská kůže ve špičkové kvalitě a pryžová podešev ze Zlína. Boty jsou ručně vyráběny v malém množství a každá objednávka je osobně zpracována vždy pro konkrétního zákazníka. Obuvní stélky jsou vyrobeny z jehněčí kůže z Nového Zélandu s certifikátem humánního chovu. Celé znovu? Jenom to jsou. Jsou vyrobeny z třísločiněné kůže, která je plně certifikovaná pro kontakt s holým chodidlem. Jako hlavní text udělaný na těch botách vlastně. Elegance, ostré sportovní linky, lehkost a radost z pohybu. Tvar boty jsme postavili na klasickém elegantním střihu mokasíny a obohatili ho o moderní materiály a barefootovou platformu. Ta umožňuje, aby chodidlo správně pracovalo
a prsty měly dost místa na to, k čemu byly stvořeny. Prodyšná kůže a slip-on design dává Pantonu všechny přednosti lehké letní obuvi a nabízí aktivní chůzi na cestách i pěšinách. Kom projet a pak to můžu, teď to můžu sundat. Počkej, to ještě můžu... Hele, když to máš, by to mohla ta... ...nou nohu jsou široké přes nárk a... Tak se spolu jako dvě trošku bavte, něco. Jo, prosím tě, já jsem chtěla, jak jsem dával tu růžovou peněženku pro Elišku, tak ona tam chtěla ještě vyfotit nebo vyrazit to Ečko. Jo. Já ho mám sice v autě, ale já potom přijdu třeba... Můžeš zahungat těma nohama trochu? Spíš ty lenčiny, jako tam ty to slkové jako všichni trošku jinak, no, ale tak a to je... bude všecko. Vidě, ťukni těma nohama patama o sebe špičkama. Ečko tam chtěla říkáš, jo? Mhm. Tak to doťukneme. No to doťukneme. Jedna, teď. Aha. Jedna. Teď. Zkuste teď. Teď. Jo. Poslední roky tam trávíme. Ale já už jsem tam trávila 2 roky. Kam chcete? Peníze nebudou, nebo co? No, a vyjde mi to tak aspoň tak 90 tisíc. Je to jako kdyby ale formu jako denní prostě intenzivní kurz angličtiny. Takže na vzdělání je potřeba... 3, 2, 1, teď. Tak pojďte. Za sebou nebo za sebe? Jak chcete. Tak. Teď mi půjdete na ten detail, jo? Takže jdem. Pojďte. Tak. To můžete rychle, já řeknu až pomalu, jo? Teď. Ty jsi se vyhla. Zpomalit? Ano, když jsi si trochu vytáhnul, že ti jdou co mají s tím vlakáčem, myslím, že dělat nějak. Jo? No. Ale to je jako... Dobrý. Nějaký matroš? Super matroš? Mhm. Ale dobrý, v pohodě. No. Teďka pojďte blíž k tomu, k té kameře.
zkuste projít jakoby pomaličku, tu nohu pozastavit, jo, ať tam zůstane vidět, tak. Aha. Tak. Teďka naopak, slečna blíž k foťáku a lež dál. To opět ještě, když se tam má, pravou dolů. Pomaličku. Mm-hmm. Počkej, pravá. Ideálně, aby byla ideálně naopak, no. Že takhle vidět vnitřek té boty. A teďka pojďte, aby byl vidět u toho foťáku, aby byla vidět pravá. Mhm. Pomalic, jo? Aha. Jo. A ještě takhle. Víš co, já si myslím, že spíš jako toto, a toto je, ano, to je zbytečně jako takové vysoké. Protože si myslím, že roztáhne, vznikne, že toto, víš, toto malinko.